Ahoj, dnešní video bude Ask a děkuji vám za ty otázky, které vy jste mi pokládali. Já doufám, že to video vydám, protože natáčím ho večer při umělém světle a víte, že to nemám ráda. Zkusím to a uvidíme, co z toho bude. Každopádně, pokud se na to koukáte, tak asi prostě natočeno bylo. A jdeme rovnou na otázky, protože je jich strašně moc. A musím uznat, že tyhle otázky, co mám teďka pod tady tím askem, jsou opravdu vychytaný. Hrozně se mi líbí ty otázky, co jste zvolili. A ráda vám zodpovím skoro asi na všechny, co tady jsou. A samozřejmě to video asi bude moc dlouhý, i přestože já nemám ráda. Tak si dejte nějaký čajík, snídaní, oběd, večeři a pojďme na to. První otázka byla, která kniha ti úplně změnila život? Neřekla bych, že existuje nějaká kniha, která by mi úplně změnila život. Spíš bych řekla to, že existuje každé období mého života a k tomu existuje nějaká kniha, kterou bych mohla přiřadit. Kdysi dávno to byl Malý princ, kdysi dávno to byly 11 minut, nedávno třeba mi změnil pohled na určitou věc kniha, jak udělat revoluci. Teď jsem četla Sůl moře, ta mi změnila na něco pohled. Nemyslím si, že ty knihy nám nějakým způsobem mění život, spíš si myslím, že nám pomáhají v některých věcech si udělat jasno, některé věci si nějakým způsobem možná i ujasnit víc a tak dále. A samozřejmě každá kniha patří k jinému období, já jsem nedávno ve streamu vzpomínala nějakou knihu, kterou jsem četla na střední a má to takový jako nostalgický prvek a tak prostě každému životnímu období patří svá kniha. Jak to vlastně máš s fantasy? Ve videích s Luckou si říkala, že vy dvě tomu žánru neholdujete. Nicméně v těch prvotních videích říká, že fantasy máš ráda. Plus jsem zaznamenala něco ze Star Wars, jestli trička, jako komiksová trička tuším. Za ten rok, rok a půl si změnila názor na fantasy a posunula se s jiným žánrům, nebo jak to máš? Díky. Tohle je velmi zajímavá otázka, protože za prvé, tady se s tím asi i pojí pochopení toho, že vzhledem k tomu, že ten blog mám už nějakých rok a půl a vyvíjím se s tím pádem, na začátku jsem byla asi trošku jiná Naďa s jinýma záliby, než jsou teďka. Co se týká fantasy, tak to není zase tak úplně tragický. Já fantasy mám ráda, ale spíš takovou tu klasickou fantasy, nebo fantasy, co jsou asi jako nejznámější. Já hrozně mám ráda Pána prstenu, víte, že mám ráda Harryho Pottera. Jednou dobu mě hrozně bavila Hra o trůny, dokud mě to nepřestalo bavit svým způsobem. A tak neříkám, že nemám ráda fantasy. Spíš jde o to, že já nemám ráda takový ty jako fantasy na 7 dílů, na 9 dílů, viz upíří deníky nebo nějaký 9 dílný prostě deník, nevím, upíří záležitosti a podobné jako věci. Spíš jakoby klasická fantazie a je pravda, že poslední dobou to čtu hrozně málo nebo nedostala se mi do ruky něco kvalitnějšího, ale fantazie jako takový ano a sci-fi taky, ale po troškách a teď už asi ne tolik. A samozřejmě komiksová trička stále zůstává, protože komiksy mám ráda, Star Wars mám ráda a taky mi to zůstalo. Akorát myslím si, že za tu dobu, co vy jste se mnou nebo máte nějakou možnost sledovat můj život, tak samozřejmě i dospíváte se mnou. Tím pádem s tím přichází změna názoru, změna vkusu a změna samozřejmě nějakého pohledu na literaturu, což je normální, horší je stát na místě a nehýbat se. Další otázka. Chtěla bych se zeptat, proč si toho názoru, že je tvoje poslední video nejdrzější, či bychom tě měli za něj nesnášet. Mně osobně se velmi líbilo, něco mi přineslo a jsem za něj vděčná. Samozřejmě tady jde řeč o video, jak natáčet videa a je to předposlední video, které jsem vydala, to je s tím zadkem, prosím vás, jako úvodní fotka. Všichni jste z toho byli úplně paf, jak to, že jako můžu dovolit si dát zadek. Prosím vás, je mi 25 a myslím si, že za rok, za dva můj zadek už nebude tak hezky, jako je teďka, takže nevidím důvod, proč by ho nemohla dát na fotku. Berte to jako umělecký, jako by nějaká umělecká věc, protože to jako asi je. Není nahej, není tam nic špatného, bože. A nejsem v tomhle směru, si myslím, že každý člověk má volnou ruku a každý má prostě nějaký svůj pohled na svět v tomto směru. Nevidím nic špatného na zadcích, nevidím nic špatného na podvazcích a tak. A co se týká toho videa, tak bylo drzí, protože jsem věděla, že bude vnímáno jako drzí, což nakonec tak i bylo, protože vy jste mi začali psát, že jsem arrogantní a podobný, já jsem.
drzá asi a arrogantní občas a tak dále, ale to je právě to, že neznáte mě osobně a bavíme se tady, nebo většina mých videí je o knihách, o motivace a je to všechno ha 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 hi hi. A ve chvíli, když prostě dám nějakou kritiku, řeknu něco, co je tak reálný, bože, dítě, to tak reálný, jsem si to nevymyslela a řekla jsem jenom věci, které existují a dala jsem je dokupy a teď najednou jsem arrogantní a tak dále a povýšena. OK, já si nemyslím, že bylo nějakým způsobem špatný to video, ba naopak, já doufám, že někomu pomůže, i kdyby prostě někdo se koukal na něj potají a potom to udělal líp, tak budu za to moc ráda, protože já bych chtěla, aby BookTube tady v České republice se nějakým způsobem vyvíjel, šel dál a byl kvalitní, ale bohužel jsme teďka asi prostě na úplném začátku tady ty dlouhé cesty. Další otázka. Chtěla bych se zeptat, jak jsi se dostala ke své práci, kterou teď děláš, popřípadě, jestli si umíš představit, že je to tvoje zaměstnání na pořád. Dále bych se chtěla zeptat, jestli neuvažuješ o dalším studiu literatury samozřejmě. PS, máš přítele? Dobře, takže, jak jsem se dostala k práci, to už jsem, myslím, že vyprávila několikrát. Já pracuji pořád ve stejné společnosti, pracuji u ní už 6,5 roku a začínala jsem na jedné pozici a ve finále jsem skončila v marketingu a momentálně teď dělám marketing a nejsem si úplně jistá, jestli tam bych chtěla být na pořád nebo zůstat do životě, doufám, že si nějakým způsobem pohnu, ale asi rozhodně zůstanu v marketingu a to bych úplně neměnila, to je věc, která mě baví, která mě naplňuje a ve které vidím nějakým způsobem budoucnost. Co se týká studia, ano, mám v plánu jít dál studovat, po třetí, tak snad už to vyjde konečně a že by to bylo úplně s literaturou spojený, to ne, protože v České republice není žádný literární, přímo literární obor, který by se mi líbil a na který bych měla jakoby jako čas, protože já bohužel nemůžu studovat prezenčně, vzhledem k tomu, že pracovat se prostě musí. Takže a kombinovaných studií literatury úplně tady není, ale jsou dva obory, které jsem si teďka vybrala a na které se budu snažit dostat. A o tom chci natáčet videa a bude to takový nový druh videí, co se týká studijně motivačních videí, protože je to spíš taková sobecká věc, protože já kdybych to nenatáčela kvůli vám, tak to asi neudělám. Takže kvůli sobě sobecky budu natáčet videa o nějakých studijních věcech, aby vy jste mě jako dokupali k tomu, abych šla na vysokou školu. Zní to opravdu sobecky, ale tak to prostě bohužel je. A mám přítele. Kam se ztratila Jana? Další otázka. Jana se nikam nestratila. Jana je s námi pořád. Akorát je pravda, že poslední dobou nemáme moc času na to, abychom se nějak jakoby scházeli víc a tak, takže doufujeme, že prostě přijdou lepší doby v tomto směru. Já vnímám nějaké změny ve tvých názorech na knihy. V některém videu vychválíš Květy z Pude a ve streamu, že to je celkem nuda a moc se tam toho neděje. Já si pořídila podle tvé recenze, že mi to pak trochu mrzelo, ale ještě jsem je nechtěla, aby si na to udělala vlastně názor. Takže vnímáš, že se tvé názory mění, nebo to je jenom náhoda? Jak jsem říkala na začátku a odpovídala na první otázku, samozřejmě moje názory se mění, protože člověk dospívá, protože do ruky se vám dostávají nový a nový knihy, příběhy a tak dále. A samozřejmě, že měníte názory, je to normální, nebo nemyslím si, že bych se za to měla stydět. Moje názory kor v tady ty knižní sféře, čím dál tím více mění, protože tím čím dál tím více do toho ponořuju a snažím se nějakým způsobem s tím pracovat. Další otázka. Jak je autor ti nesedl, budou videa s Jančou, jak si užíváš podzim a ještě tvůj názor na GG časopis. Budou-li videa s Jančou, tak napište Janče, že s ní chcete video a rozhodně ráda s ním moc točím, ale Janu dokupat do videa, to je dost náročný úkol. Co se týká autorů, který mě nesedl, nedá se říct, že jsou autoři, který mi nesedli, jsou knihy, které mi samozřejmě nesedly, ale co se týká autorů, tak tam to může být rozporuplný, protože autor může mít ve svém portfoliu, já nevím, 10 knih a z toho 9 vám nesedne, ale ta jedna zrovna bude výborná a bude vás bavit. Takže u těch autorů bych z toho, jakoby, bych to úplně nemohla říct asi, že mi nějaký autor nesedl, ze kterých jsem četla samozřejmě, ale knihy určitě. A jak si užívám podzim? Užívám si podzim, ale mně přijde, že letos ho úplně nestíhám, protože mám hodně práce, mám hodně věcí, co na práci, takže tak trošku nestíhám, ale zároveň, když už se dostanu ven, tak si to strašně užívám, jako malý dítě juchám a tak. Můj názor na GG časopis,
Pokud mě sledujete, tak určitě můj názor na GJ časopis znáte a znáte i můj názor na knihy Já, youtuber, proto bych se k tomu nevyjadřovala tady, abychom tady nevířili zbytečně vodu. Ahoj, já bych se chtěla zeptat, jaký máš názor na českou autorku Kateřinu Tučkovou? Tady asi rovnou řeknu, že já jsem ji nečetla a když v budoucnu od ní číst něco budu, tak rozhodně budete první, kdo se to o tom dozví. Má podle tebe cenu sledovat české booktubery? Mně připadá, že s mizernou formou, které si natáčela video, si pojí i mizerná náplň. Slečna několik minut povídeje, proč nebylo dlouho video a podobně. A když se konečně dostanou k recenzím, tak to recenze nejsou, protože jen zhrnou obsah knihy. Máš tipy na nějaké opravdu dobré booktubery, který stojí za to sledovat, výjima tebe a světu? Co se týká českého booktubu, tak myslím si, že to je takový jakoby trošku, nevím, asi směr, který teprve u nás začíná. Přestože tady už dlouho existuje. A doufám, že se bude lepšit a bude se lepšit dál a dál a bude se posouvat dál a dál. Co se týká obsahu videí, tak naštěstí ten obsah furt je lepší než ta právě forma. Ale souhlasím s tím, že některé slečny booktuberky vyprávějí o knize až zbytečně moc. A je to docela dost častá chyba asi tady toho celkově jakoby booktubu, protože si myslím, že to ani nejsou recenze a hlavně jako co to spíš anotace ke knihám s tím, že vám prozradí 80% jako obsahu. Dobrý, pokud jsou lidi, kteří ty holky sledujou, tak fajn, jakoby k tomu se radši vyjadřovat nebudu. Co se týká, koho bych doporučila, upřímně já sleduju Martinus, sleduju Markétku ze Světu podle Merlí, ale jen protože mě sedí jako osoba a líbí se mi, jak dělá videa. Co se týká knih, které ona čte, tak to je naprosto mimo mě, ta literatura, protože Markét natáčí většinou o young adult literatuře. Potom mě hrozně baví asi Zuzan Elwhite, tak nějak se jmenuje ten blog. Ta se mi líbí, jak mluví o knihách, protože přesně tam jsou ty recenze, tam nevypráví obsah, nepředvypráví knihu, nedozvíte se, co v té knize bude, ale zároveň taky nečte úplně literaturu, kterou čtu já. A upřímně to je asi vše. A ještě mám ráda Klárku, ale Klárku taky jenom jako osobu, protože zároveň Klárka zaprvé čte hodně v angličtině, takže já ani nemám možnost asi se dostat ke knihám, které čte ona. A zároveň taky je to trošku mladší čtenář, než jsem já, takže tam se rozchází nějaké pohledy na literaturu, ale zároveň Klárka teďka se dostává do povinné četby, tak si myslím, že budeme mít určitě nějaký jako důvody, proč se spolu povídat o knihách a o společně přečtených knihách, nebo tak, a jinak si myslím, že už bych za nikoho ruku do ohně nedala a nebudu to asi rozebírat, proč. Markétka mi tady píše, ahoj, nejprve bych ti chtěla říct, že jsi ta nejlepší booktuberka pod sluncem, jsi můj vzor a každé tvoje video jsem viděla nejméně třikrát, Markétko, kecáš. A chtěla jsem se zeptat, jestli si četla tu poslední knížku od Johna Greena, prosím vás, Johna Greena nečtu. Další otázka. Zkoušela jsi číst nějaký originál v cizím jazyce, angličtina, francouzština, němčina? Chtěla bych něco zkusit číst v angličtině, ale mám strach, že si knížku moc neužiju, když nebudu číst z ní, část z ní chápe jako většinou rozumět. Co se týká knih v jiném jazyce, tak já dost často čtu v ruštině, ale je to moje mateřština, takže pro mě to nedělá vůbec žádný problém. Za druhý, zkoušela jsem číst v angličtině a začínala jsem Harrym, jako číst Harryho Pottera v angličtině, protože ten příběh znám, protože ty knihy umím nazpaměť a pro mě to bylo jednodušší se do toho nějakým způsobem začíst. Taky jsem četla Letopisy Narnie a ty mám jako sbírku moc krásnou, to vám někdy možná udělal takový video. Ale nejsem dobrý typ v tom, protože já už jsem upřímně moc dlouho nečetla v knihy v angličtině a tak. Když tak se podívej na Klárku, Sklářené knihy a ta čte jenom, nebo skoro jenom v angličtině a myslím si, že jakoby umí i poradit jak na to a tak. Co se týká mě, tak já opřímně ani nemám čas a když už mám čas na knihu, tak se do ní přesně chci ponořit a neřešit jakoby angličtinu a tak, bohužel. Která kniha v tobě naposledy vyvolala smíšené pocity? Která kniha naposledy ve mně vyvolala smíšené pocity? Zrovna mě nic nenapadá, mě žádná. Jo, možná
Dvůr trnů a růží, protože já jsem se na to těšila, jakožto to byl takový velký boom young adult literatury a strašně mi to zklamalo a ve finále jsem z toho měla smíšené pocity a byly smíšené natolik, že jsem se rozhodla, že už vlastně young adult literaturu číst nebudu vůbec, tak to bude asi tak nějak. Další otázka. Čím jako malá si chtěla být? Vím, že máš práce, ale máš i teď nějaké vysněné povolání. Uvažovala si někdy, že by si napsala knihu? O čem by byla? Co se týká mýho vysněného povolání, tak já jsem dlouhou dobu chtěla být novinářka a nějakým způsobem se pohybovat v tady tom jako prostředí. Třeba se mi to někdy splní, třeba ne, ale vzhledem tomu, že točím blog a tak, tak dá se říct, že něco málo se mi z toho splnilo, ale že bych měla úplně vysněné zaměstnání se říct, nedá, spíš se snažím dělat všechno pro to, abych do budoucna třeba nebyla úplně jako zaměstnancem. A to je další věc, kterou tady nebudeme rozebírat. Co se týká, uvažovala jsi na tom, že by si napsala knihu, uvažuji nad tím pořád, snažím si něco psát a jsou období, kdy něco píšu a je to super, pak se mi to nelíbí, pak to mažu a zase nepíšu a tak dále a tak dále a tak dále. Takže doufám, že jednou se všichni dočkáme mé knihy. O čem by byla? Byla by určitě o životě, protože myslím si, že to je věc, o kterou já ráda hrozně čtu nějaké životní příběhy a nějaké rodinné tady ty věci a tragédie a blablabla. Tak bych nějakým způsobem chtěla, aby ta kniha byla, aby přinesla čtenáři nějaké určité zkušenosti, které nemusí prožít na vlastní kůži, ale prostřednictvím knihy by mu třeba pomohly změnit na něco názor, změnit na něco pohled a pomohly by mu prožít třeba nějaké situace a emoce, které nikdy nezažil a už nikdy zažít třeba nebude chtít. A poslední otázka, to bude strašně dlouhé video. Jestli bych mohla mít ještě dotaz, můžete. Měla bys nějaké tipy na booktubery na české scéně, které bys doporučila? Sleduju vlastně jen tebe, Světe, a chystám se na Martinusu i na Lucku. Lucka je výborná. Taky by mě zajímaly i další a jaká je tu vlastně kvalita. A nechtěla, abys třeba studovat literaturu na Fildě, ne přímo českou a třeba ruskou. Co se týká těch booktuberů, tak já už jsem na tu otázku odpovídala. Za mě je to Market, za mě je to Klárka, za mě je to Zuzana. Za mě je to Martinus a už bych jakoby končila, doufám, že jsem na nikoho nezapomněla, já upřímně moc nesleduju, protože, jak říkám, většinou jsou to knihy, které mě úplně neberou, protože každá z těch holek se věnuje jiný literatuře, ale zároveň mě baví právě jako osoby a jak to dělají a tak. A co se týká Fildy, tak ne, protože zaprvé si myslím, že moje čeština není na tak dobré úrovni, abych se tam dostala. A za druhý, já nemám čas na prezenční studium, což Filda většinou vyžaduje. A ruskou už vůbec ne, protože nevím, co bych s tím dělala potom. Tak to by bylo ode mě vše, já vám děkuji, že jste u tady toho videa byli se mnou, když tak mi pište dolů pod video komentáře o tom, co si myslíte, jestli jste se dočkali odpovědi, které jste čekali na ty otázky. Odpověděla jsem na všechny otázky, které jsem měla na Instagramu, je pravda, že jsem se nedostala k těm Facebookovým, ale většinou to jsou podobné otázky. A tak, pokud mě neodebíráte, odebírejte taky Světy literatury, protože to jsou prostě Světy literatury a je to takový miminko, který nikdy asi nebudu moc vynachválit. A děkuji vám a uvidíme se velmi brzy u dalšího videa. Ahoj!